Vítejte na další přednášce, tentokrát na virtualizaci jako službě, to znamená Server AppView a Service Template ve Virtual Machine Manageru. Moje jméno je Kamil Roman, pro ty, který jsme se neviděli, už jste mi tady viděli lítat s foťákem, ale jinak se zabývám virtualizací, deploymentem a servery jako takovými. Tato přednáška bude taková hodně praktická. Slidy mám tři. Úvodní, přehled, co budeme probírat, a konec. A ten jsem ani vlastně nenapsal. A budeme se hodně vyklikávat. Mám nainstalovaný VMko, mám tam nějaký stroje, a budeme si něco zkoušet. Poprosím basy dolů. Tak, už je to dobrý. Pojďme teda na to. Co budeme probírat? Server AppView, technologie, pomocí který můžete virtualizovat aplikace, které budete doručovat na servery v rámci virtualizace. A Service Template, což je funkcionalita VMK, která vám umožňuje nasazovat nějaké virtuální mašiny, které budou obsahovat nějaké servisy, ať už prostě nějaký SQL, webový server, cokoliv. Překonfigurovaný, dodaný uživatelům tak, aby oni si řekli, fajn, chci tady nasadit informační systém Drupal, aby si jim nasadili virtuálky, které budou obsahovat databázový server a budou obsahovat webový server. No, my začneme Server AppView. To je taková velmi dobrá technologie. Kdo jste byli na té přednášce ráno na efektivním nasazení? Tam jste zaslechli, že existuje client AppView. To server AppView z toho vychází. Je to poměrně jakoby nová technologie, asi nějaký 3-4 roky, co to začali řešit. A zároveň taky poměrně už mrtvá technologie. Bohužel, když se podíváte na blog, který je určený pro Server AppView, oficiální Microsoftí blog, blog z Technet.com, Server AppView, poslední článek přes 2 roky. Bohužel, tak jak to vzniklo, tak to zase zaniklo. Stále je to k dispozici. Máte nejnovější VMko, stále tam ta instalačka je, můžete to použít. Ale nesetkal jsem se s prostředím, kde by to někdo použil. Ptal jsem se dokonce Petra Košece, který tady byl vlastně před mnou, odkazoval na některé věci právě na tuhle přednášku. Taky se s tím nikde nesetkal. Nicméně to nám nebrání si ukázat, o čem to tak zhruba je, jak se to dá zhruba použít a nasadit. A třeba zrovna vy budete ti průkopníci, kteří to rozjedou natolik, že se celá IT sféra chytne a řekne si, tak jo, to je ta technologie, kterou chceme používat. No, co bychom si k tomu na začátek řekli? Server AppView funguje úplně stejně jako client AppView. To znamená, že vy potřebujete vytvořit nějaký aplikační balíček, který pak budete spouštět. To vytvoření toho aplikačního balíčku znamená, že vy to musíte, tu danou aplikaci, respektive službu, protože je to server AppView, nainstalovat na nějakém referenčním počítači a následně, jak se to nainstaluje, tak ten sequencer, který zachytává, co se tam vlastně děje, tak z toho vytvoří ten balík. Pro ty z vás, kteří máte v plánu případně odejít, budeme pak pokračovat Service Template, tam má to mrtvá technologie, není, takže se případně vraťte tak v polovině přednášky. No a ve chvíli, kdy si vlastně vytvoříte ten balík, tak ten pak můžete distribuovat, tak jak jsem říkal v tom efektivním nasazení, prostě vytvoříte balík, ten jenom deploynete do virtuálky v rámci těch Service Template a nemusíte tam provádět nějakou instalaci, jo, což jakoby zjednodušuje to nasazení těch služeb. No, to zachycení samotný vyžaduje, aby se teda měli nějaký referenční server. Ten referenční server,
to je potřeba, aby to byla ideálně nějaká virtuálka. Proč virtuálka? Protože když děláte něco referenčního, tak se chcete zbavit závislosti na čemkoliv. Vzhledem k tomu, že Windowsí servery i klienti už se dneska standardně dodávají s integration tooly do Hypervíčka, tak se nemusíte bát, že byste tam museli něco doinstalovávat. A tím, že to máte ve virtuálce, tak se vám tam nevytváří žádný vazby na hardware. Typicky, když budete instalovat na nějakým serveru, tak se vám může stáhnout ovladač na síťovku, který tam zároveň dostahuje nějaký management tool na správu té síťovky, což není to, co byste chtěli. Proto ve virtuálce. No a udělá to teda na virtuálce, kde máte úplně čistý server. V takové verzi a v takové build verzi, kterou běžně používáte v rámci té virtualizace. Jinak řečeno, nemá smysl to dělat nad 2008 R2 servery, když nasazujete jenom 2.12. Stejně tak, když děláte 2.12 R2, tak si pohlídat, pokud nasazete z aktuálních imidžů update 2, což je listopadový update, a je to aktuální jakoby hotový build, který se dá nasazovat, zbavíte se tím asi 2 giga aktualizací, tak pokud budete tenhle používat, tak samozřejmě vytvářet tu serverovou aplikaci na takovým buildu, na takový virtuální mašině. No a vy si teda tu mašinu rozinstalujete, pohlídáte si, abyste ji neměli v doméně, aby se vám tam nenasypal nějaký balast, aby vám to nedělalo nějaký zbytečný konfigurační změny. A nainstalujete si tam sequencer. Ten sequencer se stará o to, že zachytává v průběhu té instalace, ve chvíli, kdy dáte zachytávat, kdy dáte jakoby vytvářet ten balík, tak on zachytává ty změny, které se dějí v registrech, na file systému, v knihovnách, ve virtuálních službách a podobně. A to všechno pak je schopný ten sequencer dodat do toho balíku, což je celý princip té virtualizace aplikací. Vy prostě máte balík, ve kterým ta aplikace, nebo v našem případě služba serverová, má všechno, co potřebuje ke svému běhu, protože jí to tam ten sequencer dodá po té instalaci, protože zjistí, že jsi tam nainstaloval takový a takový věci. To, co v tom balíku není, to ta aplikace využívá regulárně z těch systémových zdrojů. Funguje to jako taková proxy. Jo. Vy máte v tom balíku nakešovaný to, co ta aplikace používá, to, co jakoby běžně chce. Jo. S čímž se pak dá samozřejmě trochu hrát, když chcete, aby něco bylo system specific, aby to bylo pro každý ten systém jinak, tak to odeberete z toho balíku. V tom sequenceru se dá udělat, že odeberete sem tam nějaký registrový klíč, jo, sem tam nějaký soubor. No a když to není v tom balíku, tak je to přímo na tom systému jako takovým. Takže tolik ve zkratce ten sequencer. No a my se budeme vyzkoušet. Máme tady server, na který mám teda rozinstalovaný ADčko, je to v doméně, mám tady SQLko výjmemko a připravil jsem si tady virtuální mašinu. Ta virtuální mašina má čistý, sysprepnutý image 2012 R2 data center. A jediný, co jsem tam udělal, jak je ten mini setup, doinstaluje si ovladače a ptá se vás na souhlasní smlouvy a tak dále, tak jsem tam zadal heslo a přihlásil jsem se. V takové fázi teďka jsem, nic jiného jsem tam nedělal. No a abych tam mohl začít zachytávat tu virtuální mašinu, teda tu virtuální serverovou službu, tak potřebuji nainstalovat ten sequencer. Sequencer najdete na instalačním médiu VMMK. Já jsem si to instalační médium VMMK nepřipojil, koukám. Nevadí. Media Insert Disk. Tak, tady máme Virtual Machine Manager. Ono se nám to připojí do té virtuálky. Tak, už je tam. No a já, když se tam vlezu do té adresářové struktury, tak tady vidím SAV, což je server ABV. No a teď ten SAV. My tady máme 64-bitový a 32-bitový. Z jednoduchého důvodu, protože vy tady
máte možnost to řešit i pro cizí pobytový servery, že jo? Máme ještě takový historický. No, a co my potřebujeme? My potřebujeme sequencer. Ten sequencer buď můžete udělat tu plnohodnotnou palbu, nebo můžete nainstalovat PowerShell komandlety, pokud byste si chtěli nějak jakoby skriptovat přes PowerShell. Pak je tady instalace agenta. Toho agenta vy budete potřebovat pak na ty cílové systémy, kam budete tu virtuální serverovou službu nasazovat. Protože to není nějaký exáč, který by si tam spouštěl. To je speciální binární soubor a jenom ten agent ho umí přečíst a dělat tam tu proxy. Takže já si tady nainstaluju ten sequencer. No a klasika. Souhlasíte s tím, že se vzdáváte veškerýho majetku, nechcete se připojovat do Microsoftího programu, nějaká cesta, kam to chcete nainstalovat, že se to bude dodávat C++, a budíš necháme to nainstalovat. Tak, ono potom, co se to nainstaluje, tak ten sequencer bude k dispozici, bude ho spustit a začít zachytávat. Abych měl co zachytávat, tak potřebuji nějakou instalačku. Zkuste někdo vymyslet něco, co se dá zdarma stáhnout, má to do 10 mega, je to nějaká sradová služba. Nikdo? Nebude chtít virtualizovat nic? Nevadí. Na takový případy pamatujeme. Tak. No, to není úplně serverová služba. Bych radši něco serverovýho. A když je už tak jako Notepad++ a to je ještě menší, tak já si jenom vypnu ESCčko, abych mohl stahovat. Tak máme tady nějaký Kerberos FTP server. No a my si dáme stáhnout zdarma triálku. Delší potřeba nebudeme než 30 dní. A já si to uložím klidně na plochu. Samozřejmě je lepší mít nějaký share, na který si budete dát ty instalačky, který pak budete chtít virtualizovat. No a já už to mám stažený. Tak. Mám tady instalačku a ve startu najdu sequencer, který už jsem mi mezi tím doinstaloval. Vidíte ho tady. A já si ho můžu dát spustit. Prosím vás, sequencer, když budete vytvářet balíčky aplikací, tak on má takovou jednu docela zásadní věc. Mu vadí, když tam něco jakože běží, co by ho mohlo blokovat. Windows Defender by mohl dělat problém. A pak ještě Windows Search, který kdyby v průběhu toho, co jakoby zachytáváte, tak kdyby tam dělal nějaký zrovna skeny, tak by ten sequencer byl zmatený, jestli to teda patřilo k té instalačce nebo ne. Jo. Že tyhle ty dvě služby ideálně zastavovat. Jo, ono vás to tady i upozorňuje, že co mu třeba vadí, jo? Že tady mu vadí, že mám třeba spuštěný server manager k tomu ještě. Jo. Tak si ho zavřu, refreshnu si a teď on ví, že já chci dělat server up, ví, že chci dělat prostě serverovou službu. Poprosím furt ty basy stáhnout trochu dolů. A proto mi ještě říká, že bych si tam měl ideálně dostahovat nějaký SQLko a podobné věci pro ty služby. Nicméně já to potřeba nebudu, takže já jsem s tím takhle spokojený, dám si next. A teďka vybírám tu instalačku. Vyberu si Kerberos install. No a můžu vytvořit název té virtuální aplikace. Aplikace, tady dám Kerberos FTP. Jo.
můžu si zeditovat, kam to budu instalovat. Ono to vytvoří virtuální kvéčko, virtuální disk kvéčko, což je jakoby zrcadlo Windowsu, respektive toho systémového disku, aby se mu jednoduše zachytávalo, co patří k té instalaci. Protože ta instalačka, když řeknete, že má zapisovat na kvéčko, respektive ten instalační folder je na kvéčku, tak je to pak jednodušší monitorovat, než sledovat, kam to všude zapisuje. On to samozřejmě sleduje jakoby širší oblast, ale líp se mu jakoby pak vyhodnocuje. Takže já to nechám takhle na to kvéčko, dám si next. Ono to spustí tu instalačku. Chvíli to trvá. Tak, mám ji tady. Tak. A můžeme normálně tu instalačku proklikat. Tam je důležitý, když to instalujete, tak v té cestě vybrat to kvéčko. Takže dám si tady kvé. No, vy vidíte, že to má stejné označení. Když se podívám, tak je to identická kopie toho systémového disku. A já si řeknu, že to chci teda instalovat sem. Mám vybráno, provedu si instalaci. No a ono mi to teď do té virtuální mašiny provedlo kompletní instalaci, úplně takovou jakoby běžnou, s tím ale, že ten sequencer si samozřejmě sleduje, co se tam jakoby děje, kam to zapisovalo, co to dělalo. Já si teďka můžu tu aplikaci spustit a teď některý vizárny na to pamatují hnedka během té instalace, že jakoby spustí tu službu nebo spustí tu aplikaci. Když to tam není, tak to ničemu nevadí, protože tady je pak možnost jakoby pospouštět ty soubory. Já to v tuhle chvíli teda odškrtnu a nechám to přes ten sequencer. Se to dokončilo. Tak, mohl bych tady ještě něco pospouštět. Teďka nebudu potřeba spustit nic. Řeknu, že jsem dokončil tu instalaci, ta instalace proběhla celá. Ono to teď zachytí úplně všechno, co se tam stalo. Co připadne tomu sequenceru relevantní pro ten balík. Píšou, že to může trvat až hodinu. Pokud nebudete instalovat nějakou šílenost nesupportovanou typu SQL, tak to tak dlouho trvat nebude. Tak a už by to pomaličku mělo finišovat. No a výsledkem je, že on teda zjistil, co se tam vytvořilo pro něho jakoby z pohledu důležitýho. Já teďka si můžu rozhodnout, že si ještě pro jistotu něco spustím. Ono se to týká hlavně klientských aplikací, když děláte Client App V, ale i u těch serverů to můžete využít. U těch klientských většinou děláte první spuštění, abyste odklikli nějaký dialogy pro registraci a vybrání formátu, aktualizaci a takovéhle věci. A to se samozřejmě pak zapisuje někam do registru nebo do souboru. Když to uděláte ještě teďka, tak on si to zapamatuje. A pak když se to deployuje, tak už se na to neptá. No, protože to má uložení v těch svých záznamech. Takže já tady samozřejmě můžu spustit ten server, abych provedl nějakou konfiguraci. Dám si tady pro domácí použití. Teďka řeknu, že mám tam nějaký FTP root na C-čku třeba, to je pak samozřejmě potřeba s tím počítat, tady my to pak nebudeme používat, ale když byste takhle vytvářeli nějakou službu, tak to namyslet a pak když to nasazujete,
a dáte tady, že CFTP root, tak mít opravdu na tom Cčku ten FTP root, s kama se bude jakoby pracovat. Ono vám to nebrání to pak změnit. Jo? Když tu aplikaci deploynete, tak ji můžete normálně spouštět a konfigurovat a dělat, co potřebujete, ale samozřejmě je lepší, když si to překonfigurujete od základu, tak aby to bylo pak použitelné, abyste se toho pak mohli držet. Jo. Takže já tady udělám nějakou základní konfiguraci. Pro nás není důležitý, co všechno ten Kerberos FTP chce nebo nechce. Jo. Tak. Jo, mám jakože hotovo. No a teď si ten server zastavím. Dám se to dokončit. A on teďka zase dozbírá ty změny, které jsem provedl během té konfigurace. Tak. Máme hotovou package. A teď, když máme hotovou, tak ji budeme potřebovat někam nějakým způsobem uložit, případně ještě doeditovat. Prosím vás, nezapomeňte na to, že tu package musíte uložit externě, ideálně na nějaký share, protože tu virtuálku ve chvíli, kdy provedete to zachytávání, tak byste měli revertnout do toho původního stavu, jo. Protože ji chcete samozřejmě použít pro něco dalšího. My tady teďka máme ten Kerberos k dispozici, můžeme ho konfigurovat, vidíme tady nějaký virtuální služby, to je opravdu, když by se nainstaloval ten Kerberos, tak by opravdu vytvořil tuto službu v servisí z konzoly. Ono ji to hodí do toho virtuálního balíku. File system virtuální, víte, co všechno ta instalačka tam vytvořila. Stejně tak registry. Ne všechny jako registry vidíte, že tady nějaký Adobe, to k tomu asi úplně nepatří. Jo, nevždy to zachytává ideálně, ale v services bude ta služba, jo, a v kontrolu, no, to je něco zbytečného. Jo, dá se to pak promazat, když jakoby nechcete, aby to tam bylo součástí, aby se reflektovalo to, co na tom systému, jo, můžete. Tak, jo, takže to bychom měli v podstatě všechno, co jsme potřebovali, jsme tady udělali. Jo, já do toho asi nějak zasahovat nebudu, že bych tam vyloženě chtěl prostě to nějak promazat nebo tak, jako mohl bych, ale aktuálně to pro mě není důležitý. No a já si teďka můžu tu package uložit a no, já jsem si říkal, že to máme dávat na share, že jo. Tak to dáme na share. Jak se jmenuje ta mašina? Jo, vlastně bych to mohl dávat na to výjmemko. No. Jo, já to nemám v doméně, takže po mně bude chtít credentials. A to dám na ten domenový řadič. Jako takovýho nezávislýho pozorovatele. No a ono to vytvoří celou package. My když se na tu package podíváme. Jo, tak vidíte, že je tam nějaký ten binary file, to co vyloženě obsahuje ty registry, ty soubory a podobně. A pak jsou tam různý manifesty a informace o tom projektu jako takovém, což se pak používá jednak ten sequencer, že to používá, když chcete tu package upravovat. A druhá, když to třeba deployujete, tak aby si o tom výjemku načetlo nějaký informace. No, co to je pro nás důležitý?
my teďka tu server FV package dokážeme dostat do toho výmemka. A tím, že ji tam dokážeme dostat, tak ji pak dokážeme použít pro to, aby jsme nasazovali nějaké služby. Takže já bych pak mohl nasadit jednoúrovňovou službu FTP serveru. Respektive vytvořím šablonu toho FTP serveru, což si budeme dělat za chvíli, a ten uživatel pak jenom dá deploy a musí tam nasadit virtuálka, nějaký Windows server, který si zvolíme, dohraje se tam ta virtualizovaná package a přístupní se tomu uživateli. A on už si s tím může dělat, co chce. Tolik teda k tomu server UpV, ještě než, respektive já ho dám ještě na hradu toho výjmemka teda. Potřebuji to dostat do knihovny. Moje chyba. Přihlásil jsem se jako lokální administrátor. Tak, já to potřebuji dostat do knihovny a pardon. A potřebuji udělat import fyzického prostředku. Řeknu, že chci přidat custom resource. A vyberu. No, si mi zase procházet nepůjde, tak já to budu se stejně skopnout. Mám to tu. Dám si to přidat. Tak a on zjistí, že se teda jedná o tu virtualizovanou aplikaci. Já si určím, kam to chci uložit. No, tady úplně nefunguje refresh a tak podobně. A tam se import. Tak ono to za chvíli bude v té knihovně. A pak to uvidím, jo, i podle ikonky poznám, že se jedná o server UpV. Hotovo. Tak. Jo, a tady vidím. Jo, že je to virtuální package. Tak. Dotazy k server UpV. Já se omlouvám, špatně slyším. Počítá s tím. Um.
SQL je super komplexní a obecně, pokud se bude jednat o SharePoint, SQL, Exchange, tak Microsoft má jakoby velmi úzký specifikace toho, jako kde je to supported a kde to supported už není. Takže u spousty věcí vám řekne, že to prostě nefunguje. A z principu, kvůli tomu, jak je SQL komplexní, co všechno vyžaduje, tak ono vám to možná poběží v té serverabí. Prosím? Vy jakoby, tamto SQL je pak řešený jinak, jo. Ale obecně, když se bavím o tom server up V, jo, tak to je tak jako u spousty jiných věcí. Ono vám to může fungovat, ale Microsoft vám jako za to ruku do ohně nedá. Jo. Taková, já nevím, kravinka, jo, ale můžete třeba na Exchange, když ho virtualizujete, tak můžete dát Dynamic Memory. Ale to není supported. On to fungovat bude, když tomu střelíte dobrou paměť, tak ono se to rozjede. A pokud tam nebude vyloženě, jako, že byste šli nízkou s tou pamětí po tom startupu, tak jako, asi bez problémů. Ale není to supported. Něco jiného je pak SQL, kde tam vyloženě říkají, jako, že nejenom, že to není supported, ale má to výkonnostní dopady. Že to SQL si pak, jakoby, když se spouští, tak ono se na základě té přidělené paměti alokuje ty stránky a nějakým způsobem s tím pak jakoby počítá, jo, pro tu práci, ale takhle. Ve chvíli, kdy to bude něco komplexního, tak s vysokou pravděpodobností vám na to nedají support. A to není, to prostě není o tom, jako že by to Microsoft vložně nějak zatrhával, ale ty systémy jsou dneska tak komplexní, že jako nikdo vám neřekne prostě, je to supported scénář a pak prostě se s tím otravovat, řešit tam ty výjimky, kdy to funguje a nefunguje. Jo, radši nám to řeknou, že to nesupported scénář. Když jste ochotní dobře platit, tak se dá supportovat kde co. Jo. Ale to je o tom, že jste ochotní dobře platit. Nevím, já sám jsem nikdy nedělal SQL do SAVu a nevím o tom, že by to kdy někdo dělal a asi by tam bylo tolik složitostí, že. Ale to je něco jiného. Jo. To si hnedka budeme vysvětlovat, ale prostě do toho savu, já bych se do toho asi nepouštěl. Nevím, jestli jste někdy viděli instalační rutinu SQL, ale to je snad nejsložitější instalační rutina, na kterou jsem kdy narazil. Tam je tolik závislostí, tolik se tam toho může pokazit, že já je chápu, že to nesupportují. Já vám můžu jenom doporučit, abyste to zkusili a případně, když jako budete úspěšní, tak možná, že se vám právě tady objeví nový článek. Ale jiný dotaz k serverovi? Tak pojďme na ty service templatey. Na začátek, k tomu, aby jsme si mohli vytvořit service templateu, je tam potřeba několik prerekvizit. Nepotřebujeme sequencer. Případný virtuální package už jsme si vytvořili předtím. Ale musíme mít trošku naplněnou knihovnu. Asi takovým docela základem, pochopitelným pro servis templateu je mít tam nějaký disk se připraveným operačním systémem. Že jo? To virtuálka asi potřeba bude. Pak to znamená mít tam trochu nadefinovaný, a to je hodně jakoby i papírová práce, co vlastně od těch servis chcete. Jo? Mít
mít prostě jasno, že když budu nasazovat vlastně zase ten Drupal jako redakční systém, tak ten vyžaduje takový operační systém, takový databázový server, takový webový server s takovýma závislostma. Jo. Dá se, nedá se load balancovat. Tohle to všechno mít na papíře, nejenom v hlavě, ale na papíře namyšlený. A pak jenom to z papíru dostávat do té servisní šablony. Pokud, prosím? A nebo stáhnout, ano. To je samozřejmě ta lepší varianta. Můžete si některé servisní šablony stáhnout. Na webu jsou různé blogy, které nabízejí ke stažení. Se to vždycky obezřetně. Jo. Že... Prosím? Ano, Pirate Bay to je největší zdroj legálního softwaru na světě. Samozřejmě je potřeba myslet na to, že někdo, když připraví tu šablonu, tak on to připravuje pro sebe. A může to nazdílet, stejně tak vy, až budete vytvářet šablony, tak je můžete nazdílet. A vždycky je lepší, když si ji stáhnu, tak si ji projít a zkontrolovat, jestli je opravdu tak, jak bych čekal, že má být. No, jestli jsou tam přidělený ty odpovídající hardwareové konfigurace, jestli je tam řešený ten load balancing tak, jak potřebuji a tak podobně. Stažení ano, Microsoft dokonce sám nabízí některé servisní šablony, ale zrozumím. No, tak se budeme podívat, co ta servisní šablona to tak jako asi nabízí. Můžeme mít úplně prázdnou. To je, když jste jako opravdu profi a víte, co chcete, tak si na zelený louce vystavíte celou servisu. Pokud chcete nějakou pomoc, tak si dáte třeba jednoúrovňovou službu. Pojďme teda od té jednodušší. Dáme si single machine. Já jsem ji mohl pojmenovat, ale budiš. Že máme tady new service template. No a jsme ve service template designeru. Tady můžeme navrhovat tu službu. Ta služba je jednoúrovňová. Jo, máme tam jednu virtuální mašinu a na ní budeme něco nasazovat. No, potřebujeme udělat konfiguraci té virtuálky. To znamená, že my musíme určit, co ona tak jako asi má mít. Takže v hardwareové konfiguraci řekneme, že co to bude. Bude to třeba ten FTP server, tak tam bylo fajn, kdyby tam byly teda aspoň dva procesory, nějaká ramka dynamická, dáme ji tady 2 giga startup, tak minimum memory máme 512, tak maximum dáme třeba 8 giga. Teď můžeme tady připojit nějaký případně další zařízení, můžeme tady připojit výdělnku, kdyby byla potřeba, můžeme konfigurovat síťový adapter, to je důležitý. Já tady nemám nakonfigurovanou síť. Jo. V to VMMko, jako když zavřete všechny oči, které máte, zavřuje kolegové kolem vás, tak se dá řešit i bez software defined networkingu. Jo. Prostě to nadetekuje, co má aktuálně k dispozici a běží to. Ale samozřejmě, pokud chcete nasazovat VMMko, tak jedna z jeho hlavních předností je software defined networking. To znamená kompletně popsat tu síť, kterou vy máte, tu zanést do toho VMMka a z toho pak čerpat. Jo? Z toho se pak nasazují virtuály, kde se dávají do nějakých VM networks, které jsou součástí nějakých logical networks a tak. Ona to není úplně jednoduchá záležitost, to tam nasázet. Takže já to mám bez toho síťování. Ale vy byste samozřejmě to připíchli do nějaký VM network. Když byste to měli ještě se síťovou virtualizací, tak by to bylo ještě o to zajímavější, ale o to taky komplexnější na nastavení. Rovno se zeptám, kdo z vás už má nasazený 2.12 VMMko R2 nebo SP1? Jo. Pár už vás je. Je tady někdo, kdo se vydal cestou ignorace toho síťového řešení ve VMMku?
Říkám, jde to, ale není to úplně ideální. Taková perlička, jen tak mimochodem, v jedné firmě se divili, že když migrují virtuálky mezi mašinama, tak vždycky, když odmigrují, tak ztrácí ta virtuálka konektivitu. Pak jsem vysvětlil, že když mají na každém hostu jinak pojmenovaný switch, tak pochopitelně tu konektivitu udržet nemůžou. Jo? A přitom jako je to docela rozsáhlá firma s desítkami hostů, takže ne vždy je to ideální. Každopádně dobře si nastavit síť je základ. Když nastavujete VMMko, první, co musíte udělat, nastavit si storage a sítě. A když nemáte tohle, vůbec nemá smysl řešit cokoliv dalšího. Jo? Žádný update, žádná knihovna, žádný hosti. Je, ale je to složitý na pochopení. A to je prostě z principu, protože to síťování v tom VMMku, ono je taky jako hodně abstraktní. A chce to jakoby trošku poodstoupit od toho a musí vám to zapadnout. Docela užitečný je VMM Networking Poster. Když si dáte do Google zadat VMM Networking Poster, tak vás to přesměruje na download.microsoft.com, je tam PDF-ko, tam je vysvětlení, jak ty vrstvy vlastně do sebe zapadají. Ale možná na MVAčku Microsoft Virtual Academy, možná na to nějaký kurz, netuším. Jo. Rozhodně, jako, můžu vám říct, já osobně jsem se s tím prál několik týdnů, než mi to všechno jako zapadlo do sebe, protože je to dost zásadní změna v tom VMMku. No, mám nakonfigurovaný nějak hardware pro tu virtuálku, měl bych ji nakonfigurovat nějak operační systém. No, co tady dám? Tak dám si tady 2.12 R2 Data Center. Všimněte si, že tady mají 64-bitovou edici 2.12. No, můžu to případně připojit do domény, pokud bych chtěl, aby to bylo v doméně, jo, zadat tomu nějaký produktový klíč a podobně. Protože my si tu virtuálku spouštět nebudeme, my to nebudeme rozjíždět, dokonce my si to jenom vysocháme, tak pro nás to teďka není důležitý. Kdyby se to neudělali všechno správně, tak se nám to samozřejmě nedotvoří, protože to VMMko při tom vytváření komunikuje s tu virtuálkou. Takže pokud se zasekne na něčem, tak vám to sfailuje. Vložně očekává, že to projde kompletně celý ten proces toho deploymentu. Pak je tady konfigurace aplikací, že si vytváříme službu a očekáváme, že ta služba tam bude nějaký FTPčko virtualizovaný, tak tam můžu dodat tu virtualizovanou aplikaci. A teďka bych právě tady vybral tu package. Řekl bych, že nějaký Kerberos FTP. No a mohl bych tam případně dodat ještě něco dalšího. Vy tady vidíte, že je tady SQL Server Data Tier Application. A pak tady vidíte, že je tady SQL Server Configuration. To jsou dvě rozdílné věci. To SQL Server Data Tier Application, to je vyložení, že to nějaká aplikace, která očekává připojení na SQL a chce s ním nějakým způsobem komunikovat. A SQL Server Configuration, tak to je ve chvíli, kdy vytváříte databázový server. To je to, co tady zaznělo od pána. To VMMko umí do té virtuálky nasadit SQLkový server. Co k tomu potřebujete? Když vytváříte to VMMko, tak respektive když ho instalujete, tak si tam nainstalovat SQL Server Feature Pack, respektive z toho chcete Native Client a Command Line Utils. To si nainstalujete na tu VMMko. Ono to pak dokáže deployovat ty SQL serverové konfigurace. A pak vlastně připravujete z toho SQLka vyloženě nějaký jakoby unattended file, nebo respektive nějakou unattended konfiguraci. No, pokud jste někdy dělali unattended instalaci Windowsů, věřím, že jste ji tady dělali všichni, tak je to dost podobný. Prostě potřebujete té instalace podstrčit nějaký data, jak se mají jmenovat ty instance, kam se to má instalovat a jestli to má být nakonfigurovaný takový collation a takový. Prostě to, co běžně vyklikáváte,
v té instalaci plus spoustu dalších informací. No, takže to je jenom takový rozdíl, když budu chtít nasadit SQL server, musím ho nasadit právě tady. Já jsem teďka nekonfiguroval žádný SQL server deployment, ale kdyby ho konfiguroval, zase vyberu si, jak se to má spustit na té mašině, jaká tam ta konfigurace bude, jaký se případně vytvoří service accounty. To všechno je pak potřeba mít připravený. Kam se bude instalovat a kdo bude adminem. Celá ta kompletní konfigurace SQLka. Jo. Já osobně se vyhýbám u Microsoftu třem věcem. SQL, IIS, SharePoint. Umím SQLko nainstalovat, umím ho nějak základně spravovat, ale že bych se troufal na nějaký bezobslužní instalace a na nějaký hlubší management, nedej bože, pokládat do toho dotazy, tak tomu úplně nehovím. Takže bohužel v tomhle nezaběhnu trochu víc do hloubky. No, můžu tady nakonfigurovat kvótu. Kvóta je důležitá z jednoduchého důvodu. Vy když vytváříte tu servisní šablonu, tak ji nevytváříte pro vás. Děláte to pro uživatele, protože uživatelé se pak budou připojovat přes portál a budou si chtít nasadit nějakou službu. A vy jim to připravujete právě proto, aby bezobslužně proběhlo kompletní nasazení od A do Z té služby. Ale samozřejmě chcete mít ty uživatelé limitovaný, aby se nestalo, že vám tam nasází na hosty 20 SQLkových serverů, který vám tu farmu složí. Takže k tomu jsou ty kvóty a vy můžete každé virtuální mašině stanovit quota point, pointy. Uživateli pak říkáte, tenhle ten uživatel má maximálně 10 quota pointů. A jestli si nasadí dvě virtuálky, které mají za 5 bodů, nebo 5 za 2 body, nebo 10 za 1 bod, to už je pak jako na něm. Pro vás je to k tomu, abyste věděli, že když tady nasazujete něco náročnějšího, dáte tomu víc bodů, abyste ty uživatele limitovali. Samozřejmě dá se to pak limitovat v rámci cloudu celý a podobně. Tak, vidíme tady dependenci, kdyby případně nějaký vznikly. No. Momentík jenom. No, jsem v aplikacích, no. Vy si můžete přidat skripty a... A kde myslíte, jako konkrétně, nebo? Jo. Je to v podstatě o tom, že buď skriptujete tu aplikaci, to znamená, že tam děláte ještě nějakou dodatečnou jakoby konfiguraci. Já nevím. Jo, jak říká kolega, je to prostě o tom jakoby nějakým dokonfigurování podle toho, jestli konfigurujete tu aplikaci a jakou případně co od toho pak chcete. Protože to, co my jsme si třeba ukazovali, jsme si tam dali tu virtuální aplikaci, my jsme ji nějak zachytili, ale to nemusí být ideální konfigurace. Můžeme to chtít třeba předělat a k tomu nám pak jakoby slouží ty skripty. No, on třeba v tom SQL, když jsme si tam dávali tu SQL Server Configuration, tak tam je pak možnost si to skriptit samozřejmě taky pokročila. Protože máme nějakou defaultu a z tý chceme pak vycházet. No, poupadem. Dobrý, takže já mám prostě nakonfigurovanou servisní šablonu. Tak, něco mu tam nesedí. Jo, virtuální disk. Tak, já musím přidat virtuální disk, jestli se mi chytí. Tak.
a vybírá mu vlastně, co se tam má použít, takže já tady dám, pardon, nahrál jsem si tam to výjimka si spravnutý Windows Server 2012, jo, v data centru. Tak, jo, takže mám tady disk, z kterého se bude bootovat, tam pak nad tím bude provádět tu konfiguraci. Co je zajímavý, klasifikace. To spadá jakoby, to je trošku něco mimo, ale myslete na to, když navrhujete servisní šablony. Vy můžete pomocí klasifikací storage určit, která storage je méně výkonná, která více výkonná. Záleží na tom, jak vy si to oklasifikujete. To je čistě na vás. Můžete mít gold, silver, bronze, nebo můžete mít VIP, normal, production, testing. To už je na vás. Důležitý je, že vy tady určíte, jaká ta klasifikace má být. Vy nejprve musíte vydefinovat ve storagech. Jo? Musíte jít do VMMK a tady si prostě ve fabric, ve storagech vytvořit klasifikaci a pak, když přidáváte storage do toho VMMK, tak označujete, že tahle ta storage, tenhle ten disk, který tam je, tak je prostě gold. A když pak vytváříte tu šablonu té virtuální mašiny nebo té služby, tak určíte, že tenhle ten disk musí být na gold storage. Což je pak důležitý v tom, že vy pokud nasazujete nějakou VIP službu, tak samozřejmě potřebujete držet na lepších storagech. Když děláte něco na testování, tak zase tam hodíte klasifikaci na testování. Aby se vám nestalo, že vám všechno bude sypáno na jednu storage, která se vám pak zbytečně zahltí, protože jsou tam věci z VIPčka i z testingu. No, já se do toho vrátím. Takže já tady teďka v tuhle chvíli klasifikaci nemám žádnou, on s tím nebude mít problém, pravděpodobně. Tak, teďka mi to hlásí, že nejsem připojený do žádný Veeam Network. No, to je warning, to není vložení chyba a s tím my úplně moc neuděláme, protože nemáme žádnou Veeam Network vytvořenou. On kdyby si ošahal hosty, já tam nemám teďka přidanýho žádný hosta, on kdyby si ošahal hosty, tak první virtuální switch, který najde, tak on si ve výchozím nastavení ho vezme a vytvoří z něho jak logickou síť, tak Veeam Network. Ale my tu nic nemáme, takže my to máme úplně čistý. Já si dám vložit a validovat. To je úplně to nejzákladnější, co on si ošahá, když to jakoby zjistí, tak vám udělá přesně tohle. Což není úplně tak, jak by to mělo být. Já zkusím nakonektit na tu Veeam Network. Vždycky úplně dobrý, máme to. Máme tady teďka tu servisní šablonu. Ta servisní šablona říká, jaký disk se tam bude používat, jaká bude konfigurace toho operačního systému. Samozřejmě vy na tom disku musíte mít si zpětnutý ten
image toho operačního systému. On na základě té OS configuration provede konfiguraci, že tam dodá ten product key, přidá to do domény a tak dále. Dokončí to, nasype tam tu aplikaci, v našem případě tu virtualizovanou aplikaci. Samozřejmě to očekává, že tam teda bude ten agent. A ve chvíli, kdy tohle celý dokončí, tak pak jakoby to může deploynout. Ale aby to mohl deploynout, tak my musíme skonfigurovat deployment. Protože zatím je to jenom šablona, která říká, jak se to má deploynout. Tak, určím si název toho deploymentu. Možná mě neuškádlí technici. Tak jsem tam. Kam to zmizel? Tak přesně takhle nějak by to asi úplně nemělo vypadat. Nemám tam žádný hosty. To mě trochu vadí. Ale to by mělo brání v tom obytu. Konfigurace aspoň zobrazil. Tak. Já tady mám teda tu konfiguraci toho deploymentu. V podstatě, co já musím udělat? Musím vybrat, kam si to deploynu, na který ho stav. A můžu to nějak pojmenovat. Následně je chvíli, kdy to jakoby překonfigurovám, protože ta šablona, to jako, kdybych ji neupravil, tak bych měl tisíc stejných služeb, jo? Stejně pojmenovaných, stejně konfigurovaných, to nechci. Takže k tomu tady mám ten deployment. Takže já si tady určím, kam to chci. A pak si můžu dát deploy service. A teprve v tu chvíli dochází k tomu, že se z té šablony ta servisa deployuje na toho hosta. A prochází, nebo dochází k tomu jejímu nasazení. No, to jsme měli jednoúrovňovou. Ta je celkem jednoduchá a v podstatě tam jenom nakonfigurujete virtuálku, řeknete, kam mají. Trochu složitější je, když děláte vytvoření servisní šablony, která má více úrovní. Protože tam už to očekává, že tam máte třeba nějaký backend ve firmě nějakého databázového serveru, nějaký frontend, nějaký webový server, na který přistupují uživatelé. No a samozřejmě ten backend, tam budete mít na nějaký izolovaný síti, kam běžní uživatelé nedosáhnou. A ten frontend bude vypíchnutý těm uživatelům. Což znamená, že vy, když si děláte tu dvouúrovňovou aplikaci, tak vy zase musíte nakonfigurovat ty disky, konfiguraci těch hostů. Samozřejmě jinou konfiguraci bude mít to SQL, jinou ten databáze, jiný ten webový server. A pak co děláte, tak vy v té konfiguraci jim můžete nahodit větší množství síťovek. Tak. A vy můžete říct, že dejme tomu, že ta první virtuálka bude ten frontend, tak ten bude napojený do té sítě externá, která je public. A pak tam budete mít tu druhou síťovku. Ta bude napojená
do sítě backend. A samozřejmě to bude síťovka, která bude propojená přes switch s tím backendem. To je pokročilá možnost. Pak můžete dělat i více úrovní. Můžete tam mít třeba nějakou třetí virtuálku. Zase si hodně nakonfigurovat to síťování. Už je to pak jenom o tom, že jakoby skládáte další stavební kameny. No a ve chvíli, kdy vy se rozhodnete v podstatě si dělat třeba nějaký webový server, který chcete load balancovat, tak tam to očekává další konfigurace, to je mít připravený VIP šablony. VIP není, že to je most important person, ale je to virtual IP address. Virtuální IP adresy se používají v load balancer jako zástupné IPiny, na kterých vy přistoupíte k load balanceru a některý z těch nodů to load balancer clusteru vás obslouží. No a vy si teda vytvoříte load balancer šablony, jo, bohužel žádný nemáme. Uděláte to, že si přidáte load balancer a jenom napojíte vlastně ten load balancer k těm odpovídajícím síťovkám, které mají být load balancovaný. A určíte, jaká je tam ta virtual IP šablona, která se má použít. Takže se má použít třeba load balancer pro webový server pro 80. Samozřejmě to očekává, že pak máte vydefinované rozsahy, z kterých si to dokáže šahat. To máte nějaké rezervace pro ty load balancery. A vlastně pak děláte jenom deployment té služby. Ten deployment se dá samozřejmě dělat i z pohledu uživatele. Uživatel, nevím, jestli Peťa Košec teďka na minulý přednášce říkal, ale uživatel se dosud připojoval přes App Controller, celý asi 2 roky, a v novém System Centru se s ním zase nepočítá. A já nevím, jestli tuhle tu informaci můžu říct, takže aktuálně řeknu jenom, že se s ním nepočítá. Tak s nasazováním ještě počkám, dobré. Vy do zažrpek, ne? Jo. A v podstatě je to takový jako systém centrový produkt, který se moc nevouřál, protože oni vlastně zrušili self-servicing portál, udělali jako kontroler, fajn. Šlo z toho obsluhovat VMko, šlo z toho obsluhovat Windows Azure Subscriptions. Nicméně už tak nějak do budoucna, jako ne. Každopádně, pokud to máte v aktuální verzi nasazený, uživatel se přihlásí na kontroler a dá si deploy na novou službu, kterou vy jste pro jeho privátní cloud vytvořili, kterou jste mu namapovali jste tam VIP šablony, namapovali jste tam ty virtuální sítě, respektive VM Networks, tam obrovský množství věcí, které se musí nakonfigurovat pro to, aby ten uživatel pak jenom v té webové konzoli klikl New Service, tam vyklikal, jaký chce mít název, aby se mu to na pozadí deploynulo. Protože se nám krátí čas, tak vás odkážu na kurz GLC 193 Virtual Machine Manager, je to týdenní kurz, kde právě je to formou převážně jakoby praxe, něco se tam povídá, ale je tam hodně to vyklikávání. A je tam průchod celým tím VMkem od instalace až právě pro nasazení těch hostů, naplnění té knihovny, vytvoření toho privátního cloudu, nasazení toho app controlleru. A tam máte možnost se dozvědět více, bohužel se nám do tohoto krátkého bloku toho víc nevlaze. Každopádně máme ještě první na otázky. Takže pokud se chcete něco ptát, ptejte se právě teď. Když se chcel spýtat, že dá se v těch šablonách robit nějaké úpravy v té virtuální mašině a i potom, jak se nasadí? Že například porozdělovat disky, naformatovat, vyčistit alebo něco podobné? Jo, takhle. samozřejmě, co děláte v těch virtuálkách, to je na vás. Jako když už jste vlastníky těch virtuálek,
nebo deployujete si tu službu, co uděláte, to je jedno. Spíš jakoby z pohledu konfigurace. No. My jsme tady vytvořili tu virtuálku v nějaký konfiguraci. Já můžu udělat to, že udělám další verzi. A když dělám další verzi, tak tam třeba dodám nějaký síťovky nebo něco. No, nějaký upravím. Když ji ukládám, tak já se můžu rozhodnout. Já můžu nechat ty staré verze běžet, anebo je můžu refreshnout, no. Můžu je přerazit, můžu je redeploynout na těma novýma verzema. Ale to je jakoby z pohledu toho výjemka, jo. To jestli budete vevnitř formátovat, to výjemko neovlivní, jo. Do toho moc zasahovat nebude. Jestli jsem zapověděl dotaz. Ale vedel by vlastně, vedelo by být v té šablone nadefinované, že by spustil například nějaký PowerShell script vnitři před tím, jako just přístupit tomu uživatelovi, kde by ten PowerShell customizoval to, co se nedá customizovat v této šablone. V podstatě je to o tom nakonfigurovat se tady ve skripti. A tím to pak jakoby nakustomizovat. A tady nemám teda nic k tomu potřebně dodanýho, ale jo, můžete si nahrát vlastní PowerShell skripty, dostat to do těch virtuálek, aby se tam spouštilo. Jo, tam je pak možnost třeba další taková jakoby obezlička, nebo další způsob, jak to dělat v OS Configuration. Jo, tady máte answer file, to je jedna možnost. Druhá věc, run once při prvním spuštění. Jo, že se provedou nějaký příkazy. Já osobně třeba dělám to, že já mám unattended file vražený do sysprepnutýho image. Když se mi nasazuje virtuálka, tak ona už se rovnou celá jakoby předkonfiguruje. A případně se tam odkazu na skripty, na shareu, z kterých si dostahuje nějakou další konfiguraci. Čiže do toho answer file tam můžete dát iba speciální soubor a do těchto skriptů můžete dát čokoliv? To GUI run once se spouští při prvním přihlášení. Což vy můžete nastavit v tom answer file. Ten answer file je potřeba si nahrát do library. A jak si to nahrajete, tak tam si můžete dát cokoliv, tam můžete dát prostě... tam je v podstatě to stejné, co je tady run once, to se dá hodit už jenom do toho answer file. No. Ale s tím, že já rád používám to, že se jenom jakoby odkážu z toho run once, že mi to spustí PowerShell script, který si stáhne ze shareu něco dodatečného. Ale předtím asi budete muset nastavit restricty. To se dá samozřejmě v tom udělat, že? Můžete mít právě jakoby PowerShell execution policy na restrikty, kde běží to. Jiný dotazy? Ten PHP ten Python, tam je nějaký MAC address spoofing k tomu, aby networkové prvky aktivné? Jo, děkuju za otázku. Prosím vás, důležitý si uvědomit. A to se netýká jenom servisních šablon. Když virtualizujete a ve virtuálkách rozjíždíte load balancer, je nutný mít povolený MAC address spoofing, protože samozřejmě, když děláte load balancerový cluster, tak on si spoofuje MAC adresy. To byl dostupný na všech těch členech toho nodu. Takže tam to bez povolení toho MAC address spoofingu nepůjde. Ale to nemusí být ani v té VM service šabloně obecně, i když budete dělat to jako čistě na hypervíčku bez výjimka. No, právě toto je to moja otázka, co jsem chcel dokončit, že cez VM ten spoofing je nastavit pre sieťovku konkrétnu, ale na samotnom hypervízore to nastavit člověk nevie. Je? Aha. To se dá rozkliknout. Tak potom padlo, co Výhamba. Prostě klik, jo, ne, světelku a tam já to. Jo, respektive, já mám tady otevřený, jo,
zmáčknete trošku. To je nové. Nebojte se rozklikávat pluska, protože pluska skrývají kouzelné featurey. A jedna z těch kouzelných feature je tady MAC address spoofy. No to tam na hypervizor přímo se tady našel. Kde je jakoby přímo? Něco. To jsme v hypervíčku, ano. No, aby vás neobíral cenu přestávku, budete mít venku dobroty. Poslední dotaz. V tom případě já mám na vás poslední dotaz. Kdo zkusí nasadit servera UpV? Napíšem blog. Kdo bude zkoušet nasazovat service templatey? Zkusil už někdo? Super. Ty service templatey jsou jedna z těch feature, které mají budoucnost. Můžeme se pýtat, jak se nemýlím, tak ono to nepodporuje Gen 2 mašiny. To je čo za feature, alebo... Protože oni opadněli Gen 2 super secure a potom nás nutí, aby jsme service templatey jsme jich hledal níže. VMMko má problém, když tam máte share VHDX, přitom to Microsoft prezentuje jako úžasnou feature. No to úžasná feature je share VHDX, ale VMMko s tím má problém. Je potřeba si uvědomit, že VMMko píše 5 lidí. Celý VMMko, tak jak je, píše 5 programátorů. Bohužel to tak občas podle toho vypadá. A celé extrucem 10, ne? Ne, to ne, ale to VMMko to je zrovna tak specifický, že tam je prostě 5 lidí, co to píše. Já všechno otázku poslednou. Je možné se service templatey urobiť aj repliku mašiny? Jako jestli myslíte hyper-V repliku, tak to, ne. Nenasadím přes to. Ale tam je taky scale-out. No, to je to, jako, že můžete škálovat, jo? Děláte jako load balancing, ale... Já děkuju za dotazy, budu se těšit na následující dny.